I want a renaissance to shine a light, be the change we want. Set things right. We've been waiting in time for so long. Creative Matches. Images is Guy Silent. Vladimir and Creative Matches. We are all in! Hej, zrovna jdeme po Route 66. My jsme získali celou řadu cen v poslední době, ale ta nejdůležitější byla, že jsme letěli do Ameriky Čako. na mezinárodní soutěž Extreme CRM a tu jsme vyhráli. Což bylo pro všechny, si myslím, hodně velké překvapení. Arizona, baby. Týpek jako kdyby udělá taky jako salto a ve vzduchu. Je nádhera. Tak tady máme naše auto vybavené nejmodernější technologií. Tak. Sice nevím, jestli to jde vidět, ale tohle je Pacifik. Oh yeah. Pojď. So